Zdravím vás ze Starého Liskovce. Hledáte zrekonstruovaný, startovací či investiční byt v této lokalitě? Tak právě pro vás máme skvělou nabídku. Byt 2+KK s prostornou lodží a krásným výhledem do zeleně. Pojďte se na něj podívat. Byt se nachází v 6. patře zrevitalizovaného panelového domu. V roce 2022 prošel rozsáhlou rekonstrukcí a modernizací, během níž byla vybudována nová koupelna, kuchyňský kout, položeny nové plovoucí podlahy a dveře. V celém bytě byly vyměněny rozvody elektřiny, zaměněné. Virtuální prohlídka vám napoví, jak byste si to zde mohli zařídit. U vstupních dveří najdete praktický odkládací prostor, šatnu a sociální zařízení. Následně vstoupíte do obytného prostoru s kuchyňským koutem. Vchodem do dalšího pokoje a na prostornou lodží, kde si můžete užívat krásného výhledu do zeleně. Jednou z výhod tohoto bytu je nově vybudované parkoviště přímo před domem a blízkost kampusu. V této lokalitě oceníte i skvělé spojení do centra Brna pomocí tramvají a autobusů, stejně jako snadné napojení na dálnici D1 a D2. Nedaleko se nachází malé obchodní centrum se supermarketem Albert. Bytů na prodej v této lokalitě je málo. Nezmeškejte tuto jedinečnou příležitost. Zavolejte mi a domluvte si svůj čas prohlídky. Vaše realitní makléřky Zuzana Patáková, Dáša Mičíková.